Dobrý večer, všichni vítejte u dalšího videa. Mám tady zajímavý článek ohledně Bitcoinu, jakožto údajné bubliny. Vlastně pokrytí médií ohledně bitcoinové bubliny, údajné bitcoinové bubliny a toho, zda bublina už praskla nebo praská. Vlastně vyústilo v to, že ty média informují neobjektivně. Tady když se podíváte, tak vidíte vlastně největší bubliny v historii. 1929, velký pád, zlato, South Sea Company, Mississippi Company, tam nevím, o co šlo, je to zřejmě nějaký bubliny ve Spojených státech. A slavná tulipánová bublina. Tak tady jde o to, že vlastně Bitcoin spadnul více než o 65% od toho píku v prosinci. V současné době jsme něco lehce pod 7000 dolarů. A když to srovnáme s dalšími historickými bublinami, tak vlastně vidíme, že je tam kolem 80% pokles dotcom bubliny v roce 2002, a když si vezmeme tu tulipánovou bublinu z Nizozemí, tak tam vlastně došlo k 99% ztrátě, což je vlastně o 34% víc než ten bitcoinový pád 65%, který nastal na přelomu roku. Taky jde o to, že vlastně bitcoinová cena zažila větší volatilitu v minulosti než těch 65%, který máme teďko. Vlastně od léta 2011 do listopadu 2011 bitcoinová cena klesla z 32 dolarů na 2, což je kolem 94% pokles. V dubnu 2014 bitcoin vlastně klesnul o 83% a v listopadu 2013 bitcoin spadnul o 87%. Mezi vlastně těma bitcoinovými poklesama a růstama média neustále informovaly, že bitcoin zemřel, že bitcoin skončil. Podle serveru 99bitcoins média informovala o tom, že vlastně zemřel 278krát. Heidi z kanálu Blockchain Chick na Twitteru vytvořila vlastně fotku, která se snaží ukázat růst Amazonu a vlastně ukazuje titulky novin rok po roce, co psali o Amazonu, a srovnává to vlastně s Bitcoinem. Je to velice, velice podobný. Tu fotku si ukážeme za chvíli. Dále vlastně dlouhodobý držitel Bitcoinu Andy Hoffman tweetoval 9. dubna, když budu citovat ten jeho tweet, tak vlastně pro ty, co nazývají Bitcoin bublinou, je 100 miliard opravdu bublina, když se jedná o nejvíc vlastně transformativní finanční vynález v historii. Tím myslí to, že když to srovná s vlastně s umírajícím dinosaurem, jako je IBM, který má vlastně hodnotu 140 miliard, anebo dále s AT&T, který má hodnotu 230 miliard. Takže skutečně ta hodnota Bitcoinu zatím, ta tržní kapitalizace neznamená příliš mnoho, protože tady vidíte to srovnání s tím IBM nebo s tím AT&T, to skutečně není zase až tak hodně. Zde už jsme na slíbeném twitterovém účtu Heidi Blockchain Chick. Tady se podíváte na tu její fotku, na ten tweet ohledně toho Amazonu, když na to kliknem, tak vlastně rok 1997 to začalo.
Pak tady vidíte ty pochybnosti, rok 2000, can Amazon make it, může to Amazon dokázat. Pak tu máme rok 2003, Amazon, kdy bublina praskne. Jo, tady prostě furt jako pochybnosti těch médiích, až když už to zašlo jakoby nakonec růst, tak samozřejmě ty titulky se začaly měnit, ale furt ještě 2014 Amazon stock bubble bursting. Je to furt neustálé pochybnosti, samozřejmě majitel Amazonu se považuje za jednoho nebo dokonce za nejbohatšího člověka v tomhletom sektoru. Takže určitě tuhle tu analogii Amazon versus Bitcoin, to skutečně, nebo respektive kryptoměny jako celek, to může být velice zajímavý si to nastudovat, vlastně tu historii Amazonu a všech těch tech společností typu Apple, Microsoft, a porovnávat to s růstem kryptoměn, kdy skutečně ty veškerý mainstreamové média jenom prostě pochybujou a schazujou to, byť to nemusí být nutně myšlený jakoby negativně, ale prostě je dobrý o tomhletom vědět. Dále tu mám zprávu od Timothy Enneking, výkonný ředitel Crypto Asset Management, řekl v pondělí, že zima v kryptoměnách je u konce. Tato firma vlastně byla založena minulý rok a spravuje kolem 20 milionů v hodnotě. Takže tento člověk vidí to tak, že kryptoměny jsou nastavený na další růst. Tady máme novinku z Evropy, 22 zemí z Evropské unie podepsalo dohodu ohledně blockchainu. Komisařka pro digitální ekonomiku a společnost Maria Gabriel hovořila o potenciálu pro blockchain technologii, aby se vlastně zaintegrovala do existujícího průmyslu nebo celkově ekonomiky. Když ji ocitujeme, v budoucnosti všechny veřejné servisy budou používat blockchain technologii. Blockchain je velká příležitost pro Evropu a členské státy, aby zdokonalili jejich informační systémy, aby zvýšili vlastně důvěru a ochranu osobních dat, aby vytvořili nové business příležitosti a aby založili nové sféry vedení, vlastně obohatili obyvatele veřejné služby a společnosti. Mezi státy, které tedy podepsaly tuto deklaraci, se řadí jak Česká republika, tak Slovensko. Tohle to tedy vypadá pozitivně, jakožto, že Evropa se snaží dohnat ten vlak. Přijde mi, že Asie a Spojené státy jsou podstatně progresivnější ohledně blockchainu, ale tady je vidět, že i ta Evropská unie už si uvědomuje, že by asi nebylo dobrý nechat si je ten vlak, protože by začala prudce zaostávat za ostatním světem. Tak se podíváme na graf Bitcoinu denní. Vidíme Bitcoin kolem 6900 amerických dolarů za jeden Bitcoin. Vlastně od 5. dubna se víceméně pohybujeme do strany. Když se podíváme na Litecoin, tak je to v podstatě identický ten furt ten pohyb je do strany, ještě víc je jakoby stabilní tady na té ceně. Ohledně Etheria vlastně vidíme, že se trošilinku zvedlo, ale jenom o prostě drobný. Je tu jakoby trend trošku stoupající, ale víceméně se dá hovořit, že to furt se to pohybuje do strany. Když se podíváme na celkovou tržní kapitalizaci kryptoměn graf 7denní, tak tady vidíme, že vlastně od 9. dubna z 254 miliard amerických dolarů postupně stoupáme nahoru až vlastně k dnešnímu dni. 11. dubna jsme na 269 miliardách amerických dolarů, takže trošku stoupáme, ale stále jsme nepřekonali tady ten
tady ten pík, to bylo taky 9., ale vlastně na začátku dne, to jsme byli na 273 miliardách amerických dolarů, ale jsme blízko. Když se podíváme na Bitcoin dominanci, tak trošku začala klesat. Zatím vlastně od vlastně tady 14. února neustále klesala a teď tady vidíme obrat, což by mohlo teoreticky něco znamenat, ale nebudeme předbíhat událostem. Děkuju za sklidnutí tohoto videa, pakliže jste investoři do kryptoměn nebo se jimi chcete stát, či vás tato oblast zajímá, nezapomeňte se přihlásit k odběru, určitě to není špatný nápad, pakliže ve videu nacházíte hodnotu, dejte mi like, přeju pěkný den či večer a těším se u dalších videí, zatím ahoj.